No, takže jsem to skončil. Skončil jsem, že jsem chtěl někde pokračovat. Já už vím. Zavři. A co tam dělá ten kůň? Se nějaký blbosti. Tak teď jsem chtěl to skákání. Vyšší skoky. Vyšší skoky. No mám to, ale dvě kostičky nevyskočím prostě. No, asi to trochu skáče, vejš, no, ale když nevyskočím dvě kostičky, tak je to o ničem. No, takže teď podle tohohle, proč je tady ta neaktivní poslední vrstva? K první vrstvě je tohle, ke druhý tohle, možná, to jsem si nevšiml, a ke třetí by měla být síla. Jo, tady je čtvrtá. Vedlejší schopnost, jo. Regenerace, vyšší skoky 2. Aha. Sakra. Jo, nápad. Ale ten mi moc nepomůže. Když tohle to zruším, dej to sem. Tak tohle zmizí. Ale co když tam místo toho namíchám zlatý blok? To by bylo daleko lepší sbírat železo i zlato. Ale tady mám ještě nějaký, než jenom železo. Já mám ještě tady něco. Co to bude sníh? Tak zkusím dělat jeden blok. Infiltrovat ho tam. Co se stane? Já nebudu zavírat. Takže druhá vrstva nefunguje. Vemu zlatý blok. A funguje, jde to mixovat. Tak to jo. No, tak já si tady zatím připravím místo na další vrstvu. To je šílený. Musí to být fakt vyplněný. Nestačí to být dutý. Počkej, funguje to ještě? Funguje. Když tady to vykopu, tohle vykopu a nechám tam děuru. Nejde to oblbnout. No, to nevím teda, kde tolik železa, to šílenost. A teď mě to zase poleje vodou. Už konec, ne? No. Já se nevylezu. No a teďka musím ještě. Takže tohle bude další. To bude tohle. A pak ještě jedno okolo. O nebože, to nejde. To skoro nejde. Ale. No, aspoň se o to pokusím, no. Taky by to mohlo kopat rychleji, když je to diamantový. Ještě budu se rozšířit, ale to zatím nemusím, zatím mě zajímá tady ta vrstva. Došel až tamhle. No, došel přes celý. To je dobrý. A rovnou to vezmu i tady. Znamená, tyhle dvě patra ještě budu muset vyplnit. Abych to vyplnil tady dole. Šílenost.
musím dělat nějak. Tohle bude dál, takže ještě jedno tady. Hle. Tak, tohle to tady ucpu něčím levným. Kde jsem to? Jo, tady jsem takhle. Jedno bude tady, druhý bude sem, takže tady už to je. Tady ještě musím dělat jednu takovouhle děuru. Něco takovýho. To tady můžu vesele. Vyplejtovat. Teďka udělám pár těch zlatých, ale to mi moc nepomůže, ježíš, ty skoky, to je hrozný. Ale kam půjdu na to zlato a železo, to jsem teda zvědavý. To teda nevím. No, 7 a tady z toho udělám 1 a budu rád. Ne, tak. Ještě já to dělám blbě, no, nevadí. Takže pár jich mám. Tohle to ještě sem šoupnu. Tady fakt už nic není, není. Tak já jsem myslel, že to mám v kapse. Teď jsem měl takovýho železa. Doufám, že jsem s tím nevyváděl nějaký voloviny. Že by to všechno padlo sem. Tři vrstvy, no. Já mám 2. Tady to můžu. No tak to teda nevím. To teda nevím. Já už jsem si byl jistý, že jdu dostavit majáka na zdár. A ono prat. No. Na druhou stranu jsem zase dobře vybavený. Ale no, jeden blok můžu vyrobit. Tohle si schovám. Tohle to zahodím. Tady žádný koš nemám. Tohle taky. No. No a můžu jít na železo a na zlato. Ještě můžu zahodit čutry nějaký. Ještě taky nějaký zahodím. 3, jo. No to si nechám. Písek. No to je všude plno. Tak sem. Takže jídlo mám. Abych zase v půlce cesty nezjistil, že něco nemám. Nemám dřevo. Musím jenom polovinu. Asi si to rozložím, nebo nerozložím, nerozložím. Tohle nepotřebuju. Tohle si všechno vemu, ať... No, ještě se tady najím. No, ještě se asi vyspím. Jak tak koukám, za chvíli bude tma.
Budu muset vymyslet, kam půjdu. Já už asi vím. Asi tady vemu ještě vozejk, který už jsem myslel, že nebudu potřebovat. A pojedu na ten druhý ostrov. A tam někde najdu nějakou jeskyni. Jenže stejně, to, kolik toho musím prokutat, abych přinesl tolik železa. A směj se. No, vidíš, že ti to jde. Tak, mozaik. Jedem. No. Jsem na to zvědavý. To je nějaká divná mlha. To jsem tady neměl dřív. Že by ta dělala to cukání. Takový hnusný celý divný je to. Jak když jedu, já nevím, do nějakého smogu. Já to ať se koukám, kam se koukám. Že bych se podíval do nastavení, možnosti, grafika. Aha. Koupání, vyhlazení stíny, velikosti, mraky, celá obrazovka. Tohle nevím, co je. Částice, Když by tady byla nějaká mlha, to ne. Tak to nevím. Z podzemí to bude lepší. Rozhodně tahle mlha je divná. Kdyby tam třeba pršelo, tak bych to chápal. Tady budu muset někde vyskočit a zavrtat se někam do země. Že pak zase ta cesta zpátky. No, ta cesta zpátky mě ještě dlouho nepotká. No, dej to sem. Vemu si radši meč. Hele. Tak kde je tady nějaká ta jeskyně. Aha, ani nemusí být jeskyně, už mám železo. Jedno. No, tak to je dobrý. Ale to jsem zrovna nechtěl, hele, tady něco je. A tam už jsem byl. Už je osvícený. Čekat. Jsem na druhé straně někde. A hele, železo. Hihi. No, takže já jsem celý ten kopec třikrát objel dokola. Přitom to je takováhle zkratka tady. Tak, tohle si vemu. A nějaká jeskyně by tady mohla být. Tam jsem to vypaloval. Ne, já chci zůstat tady na tom ostrově. Nechci nikam daleko, ale stejně budu muset, no to je mi jasný. No já se prostě budu muset někam zakopat. Zkusit na něco narazit. Kostlivec. Tady byl někde kostlivec. Pavouk, jdu za nima. Tvrdo. Zase budou někde milimetr vedle mě. Toho vím, kde... Je to nějaký hnusný světlo. Nebyl jsem tam náhodou. Byl.
A jsem byl taky všude už. Jo, kdyby šli dělat bloky z uhlí, nebo respektive kdyby je to už bralo. Tak já jdu asi nahoru, nebo já nevím, tady už to bude vyžraný. Či na sebe vypustím moře. To říkám. Tam všechno spláchne dole. No, ale blbý je, že já to neudělám. Tohle bude hodně práce. No, tady už to mám prozkoumaný, takže kde mám jako začít hledat nějaký železo? Ještě tuny, to budou stovky želez. No, docela mám chuť se na to vykdáknout. Tady se zkusím takhle spustit. Hodně. Uhlí jsem si nevzal. Hlavně, že mám dřevo. Uhlí najdu. To je v pohodě, ale stejně to. Já to nechci vzdát, ale asi budu muset. To uhlí. Tam ještě těch takového železa, co to sežere. Hromada uhlí a nic z toho. Kromě levelů a uhlího. Určitě dolezu až úplně na zem a nic nenajdu cestou. Žádnou chodbu. To je mi naprosto jasný. No hele, co to je? No, prozkoumám. Nic. Jenom aby mě to zmátlo. Jsem vejšce. Kde jsou ty vejšky? Tamhle. 27. Hele mese. To vypadá jako důl. Ale je tam nějaký světlo a to se mi nelíbí. A tamhle je tma, to se mi líbí. Tady si označím, že jsem tudy přišel, i když mě to je celkem jedno. Nemůžu mít v ruce něco použitelného. Tak. Teďka ale potřebuju. Tohle. Pochodně. Si dám sem. Tak. A navalte samý železo. Tady se mi zdálo, že vidím železo, ale ne, ne. Fuj, tady byl. Nějaký zaseklej. Ale není to pravda. Láva, to je sice hezký. Ale uhlí si vemu, no dobře. Když už to tady takhle je. Ale sakra, přemýšlím, jak to. Jak to vyřešit? Protože jako těžit tady týden
Železo, to se mi teda vůbec nechce. Hele. Něco chrochtá. Diamant, uhlí. To rozbiju radši. Spadnul do lávy zombík. On když mě viděl, tak radši spáchal sebevraždu. Věděl, že by to bylo zlý. Jsou tady jak ve výstavní skříni. Poučina, viď? Že jsem vzal s ním toho netupýra. No. Tam něco je zase. A to nechci vzdát. Ale taky tady nechci ťapat týden v kuse. Och jo. Co budu dělat? Bych musel vyrobit nějakou farmu na železo. To je blbost. Už by bylo rychlejší tady to najít. Farma na železo, nebo farma na zlato. By teoreticky mohlo být rychlejší, ale to se mi taky nechce. No, to budu muset vzdát. Se prostě na to vydáknu a to. Mě to stejně nic nedá. Tam poteče, že jo? Což je tam takový světlo zase? Láva. Já to takhle skočím. A najdu tamhle železo. A oni se někdo schodí a já tady uhořím. Radši na to půjdu z téhle strany. Že by to asi netrvalo tak dlouho, jako kdybych nacházel takovýhle ložiska železa, tak bych tak by to asi tak dlouho nemuselo trvat, no, no je to hrozně moc toho. Když na jednu kostku železnou potřebuji 9 želez. Zkravíte mi šutry. Já jsem ji tam zapomněl položit, takže ji nosím sebou. Tady furt nějaký zomba mě děsí, že mě chce schodit dolů. Ne. Takový poklad mi tam spadnul. No, ještě kostlivec tady chrachtí. Kolik toho mám? Železo. 21 teprv. No, takže jsem 4 kostky mám celkem. To je blbý. Já? Snad potřebuji nějak. Kdo? Se bojím, tady to ze všech stran chrochtá, to je hrozný. Ježíš Maria, všude, kam to vede? Tady jsem, ty tupče. Kam šel? Jo, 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 jo. Ne, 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 všechno tady chrastí, chrochtá, syčí. Co to vidím? Ne, mně se zdálo, že vidím bednu. Co, co? Co to bylo? Ne, někde padaj.
Uf. Nejdu. Už zase nějaký chropot. Nebudou tam mít nějaký rodítko nahoře? Ale uhlí, železo teda, nebo jak se tomu říká. Takhle blbě. Nejblbější, jak to může být. Sebral jsem to. Zase tady chroptěj. Vemu to tam, nebo to vemu tam. Tam je to dřevěný, vemu to sem. No, takže tady nic není. Půjdu sem. Kolik mám? 34 pochodní. Tady to slepí. No jasně, co mi to neseš. Tady potápí do šutrů. Máme odsaď chodili, jo. Už jsem zahlíd železo. Já se slepí, jo. To možný. Já se zkusím dostat ještě semhle. Aha, no tak to jsem mohl normálně. Musím tady blbnout. Je to nějaký tmavý. Tady je to asi naopak světlý, co to tady svítí. Někdo po mně jde? Vystrč hlavu, tak. Něco tam je? Creeper. Já ho vidím. Ale to vede nahoru, tam já nejdu. Já to vemu někam. Kam to vede tohleto? A tam je železo, tak tam jdu. A zase tenhle ten štěrkohumus. A to... Sakra. Tak. Ježiši. Wow. No to je zlato. To mi nevadí. Je tam něco? To vypadá jako kostlivec. Jo, je to kostlivec a jde po mně. Au, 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 au. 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 Ty parchante, pojď sem. Ale dělej. To jsi neměl. Jako střílet do mě, když se bojím. Kde seš? Jsi někam spadnul, jak jsi blbej, že jo? Jau. Zase do zadku. Počkej, já se podívám, kam to bylo. No, do paty a do břicha. Ty parchante, padej dolů. Tak. Z něj vypadlo dřevo, jo. To asi odprásk ten creeper, ale už tady zase tenhle chrochták. Se na to najím. Nějaká soutěž v chrochtání tady, nebo co sakra? Vybouchni, odpráskni ho. Odpráskni ho. No, dělej. No, teď mi spadne za krk. Fuj, jsem se lek. Co to zase je? Sakra, nechte mě. Nikdo, nikde. Já tam jdu. Tam bude spawner. Tady už jsem 10krát byl. To jsem nechtěl. Jsem ještě o 4, abych tady mohl rozsvítit. Tak. Co je tohleto? Nějaká tma, tam jdu. Tady se nic nebude. Železo, meso. A houba. A zomba.
Dvě železa, no, to jsem si teda pomohl. Mezi oči. Co ty? No, bouchni. Bouchni. Je tamhle jich je. Tři rány do něj, jo. Do creepáka. Ten zombar nedá pokoj, furt tady bude někde vrtat. Mi neříkejte, že je to slepý. Ani náho. Já, tady je železo. Ty, co to je? Mi přinese šíp a podá mi ho do hlavy. Hele, bedna. No pojď, sjeď dolů. Tak jsem ho sundal, no. Ty uhni, ty umři. Ještě něco, tady ty. Tak. A nechte mě v klidu těžit. Co to zase mi neseš? Ticho tady bude. Tak. Co? Zase tady něco šmajdá. Tam půjdu až potom. Bába. Je to bába. Jo, je to bába. Báby se bojím. Ale já chci tamhle do toho. Tady to si chci vzít. Ha! Proč mi to nejde? Já mám plno zahodit. Tohle to rozbiju. Tamhle jsou ještě dvě železa. Takže tady dám značku. A zlata. Začíná se to rozjíždět trošku. Zombík chrochtá někde daleko. Už mě ztratil. Já jsem chtěl ještě někde tady to. Tamhle, ale tady to stráží někde ta bába. Ano, ona tam kouká do vody. Si sežeru. To je rozkopu celý, abych měl milion železa. Tak. A pokračovat budu za chvíli.